Nazdar lidi, nový video po 2 letech, více jak po 2 letech. Neuvěřitelný, jak ten čas tady letí. Laguna, kajak, slunce, klid. Svítí mi do čuny, skvělý. V první řadě bych se chtěl umluvit především rodině, ale samozřejmě taky kamarádům. Nikomu jsem nepsal, v podstatě nikomu. Nikomu jsem neodpovídal, nikomu nic. Hovado. Sám to nechápu. Byl jsem trošku ztracený, hledal jsem se, ale to je asi na jiný video. Takže se omlouvám. Vím, že si to někdo bral velmi osobně, ale neberte si to osobně, neznamená, že když vám nepíšu k svátku k narozeninám, že vám nepřeju to nejlepší. Přeju samozřejmě všem to nejlepší, hlavně zdraví. Takže ještě jednou se omlouvám, snad to teďka bude jiný. Chci natáčet videa, tak aspoň vidíte skrz videa, co dělám, že žiju, samozřejmě, že žiju. Nicméně, celý 2 roky jsem přemýšlel, co mám natáčet, jak to mám natáčet, abych vám něco předal, aby to bylo zajímavý. A vůbec na něco nepřišel. Takže prostě jdu něco natáčet, co mě napadne. A uvidíme, třeba vás to bude bavit. Budu mít 2 kanály, budu natáčet ve španělštině a v češtině. Tak uvidíme, co bude rychlejší. Jestli kanál mexický, či kanál český. Tady mám náskok 60 orbidalterů, tak uvidíme. Hele, tady se přibližuju nějak nebezpečně jako krokodýlům. Tak jeden důvod, proč chci zase natáčet, protože jsem tady potkal nedávno Čechy a zjistil jsem, že moje čeština nějak uvadá. Takže si poslední dobou melu pro sebe, dokonce i před zrcadlem, abych jako vůbec dokázal mluvit na kameru znova. Takže mě nechte trošku rozmluvit, bude to trvat pár videí asi, ale snad to nějak zvládnem. A nic, dost kecání, tyva 2 minuty. Chodím každý den do fitka, ale dneska neděle zavřeno, proto jsem na kajaku. Takže si dám tady trošku sprintík. Je voda špinavá, fouká, vedro. Je někdo někde, to je paráda. Kam jdeš? Pojď sem. Hele, tohle je kanál Pirátů. Popravdě nevím, proč se to jmenuje kanál Pirátů, protože pro Piráty to sloužilo až později, no takže vlastně dobrý, no ale vytvořili ho Májové, aby se dalo obchodovat tady. Je to vlastně propojení s Karibským mořem, tohle je jenom laguna, ale nějakých 30, 40, 50 kilometrů tímhle směrem je Karibské moře. Takže tady udělali kanál a tímhletím se dostaneš do moře. Tamhle je pevnost, takže tudy přijížděli Piráti, ale nepřijížděli loděma, jak si každý myslí. Ono je to i na nějakých obrázkách, jak jsou lodě tamhle před tou pevností, to je blbost. Tady je mělká voda, vidíte, tady jsem po kolena. A oni kotvili až tam někde, kdo ví, jestli až v Karibiku a semka přijížděli na loďkách, nebo možná na takovém kajaku, kdo ví. A tamhle s tou pevností se to bránilo. Ale předtím ještě se to tady používalo prostě na obchodní záležitosti. Propojení obchod s Amerikou, Mexikem, pak to tady začali plenit Španělé. Právě díky kanálu se semka dostávali. Takže kanál Pirátů se to jmenuje jenom proto, aby to bylo asi zajímavější, ale přitom by se to mělo jmenovat kanál obchodní. Tady se někdo chtěl postavit bar, což by bylo úplně skvělý, vydělával by největší raketu, ale zatrhli mu to, nedivím se. Je to ve tvaru lodi, skvělé místo, tady je normálně spoustu turistů, lodí, tady končí všechny tur, pak se vrací do Bakaloru. Teď je brzo, teď je asi 8 hodin, tak jsem tady sám.
Tyva, jako... Měla být restaurace a bar, nevím. No jako představ si to, ježiš, tady grill. No tak jako... Špatný by to nebylo, no. Ale nedivím se, že jim to zatrhli. Myslím si, že spoustu lidí muselo závidět. No. Bohužel. Fakt se nedivím. Ano, když by to tady mohl mít jeden, tak bych si pak další usmyslel, že si tady postaví vedle restauraci a už by to jelo a už by to ztrácelo to kouzlo tady, takže to zatrhli. Což je asi ve finále dobře. Až moc turisticky by to tady bylo. No nic. Vyrazím k domovu, musím vyčistit zahradu, tak vám ukážu zahradu, ukážu vám, kde bydlím a půjdu stříhat tohle video. Je sobota, nevím kolikátýho, ale zítra je neděle, taky nevím kolikátýho. Takže to chci vydat co nejdřív. Dneska, ty vole. Dneska bych, nebo zítra. Uvidím, jak to stihnu. Tyhle snažím se tady vyfotit náhledovku, ale skvěle mi svítí do držky. Nicméně kašlu na to, něco jsem vyfotil a prostě to tam švihnu a nic. Jdu čistit zahradu. Tak, potom. A turisti, vole. Už jsem kaženou. Už se to tady začíná plnit, takže čas jít do prdele. Nepotřebuju úplně lidi. Lepší semka jezdit v 7, 8 a východ slunce. Lepší. Nic. Ale vypnu. A nebo bych si ještě mohl sladit vejce. Člověk si chce schladit, ale ono to není moc studený. To teplý jak chcany. No a teď už fakt jdu, ty vole, už je moc hodin. Ty běž napřed, vole, a tě doženu. Tak tohle je moje práce pro dnešek. Musím vyčistit všechny tyhle ty srajdy, listy. Podívejte. Krásný dům. V centru Bakalaru, naproti laguna. Musím vyčistit tohle ovoce, co tady padá. Netuším, jak se to jmenuje. Nemám zdání. Má to spoustu semínek, vůbec nevím, co s tím mám dělat, nevím, jak se to jí. Ale zkusím uvařit nějaký sirup nebo marmeládu, zkusím to povařit s vodou, vidím, co se stane. Dobrý. Budu trochu makat. Hele, ještě volíznu, uvidím draky. Co? Nebo si udělám žaby stejnka. Co ty? Kam jdeš? Kam jdeš? Kam jdeš?
Hotovo. Zahrada jako nová. Tady grill. Posezení. Další posezení, další posezení.